Partnerem Deskofobie je internetový obchod s deskovými a karetními hrami deskoland.cz. Ahoj, já vás všichni vítám u další recenze Deskofobie. Dneska to bude taková mini recenze, protože se jedná o malou karetní hru. A tato karetní hra se jmenuje Ve víru věků. V originále se ta hra jmenuje Tides of Time a vydalo ji nakladatelství Portál a u nás ji vydávají kluci z Rexher. Ta hra je pro dva hráče čistě a hrací doba se pohybuje kolem 15 až 20 minut. Doporučený věk je 8+, to asi bych řekl, že celku sedí. A my se budeme podívat na to, zkráceně, jak se ta hra hraje. Hra se hraje na 3 kola, kdy na konci každého počítáte své body. Ty získáváte za kombinace různých symbolů, kterých je ve hře přesně 5. Hra obsahuje i karty, které jsou bez symbolů a dávají vám nějaký další bonus. Průběh kola je následující. Do ruky dostanete 5 karet a z nich si vyberete 1. Tu si vyložíte před sebe jako základ vaší civilizace. Pak pošlete karty soupeři, on pošle ty své vám a opět vybíráte kartu, kterou vyložíte do své říše. Takhle se střídáte, vykládáte karty, posíláte si je navzájem, dokud vám nezůstane na ruce žádná karta. Tím končí první kolo a přichází bodování. Na začátku dalšího kola si zvolíte 1 vyloženou kartu a tu si necháte na stole před sebou. Další kartu pak odhodíte ze hry. Zbytek si vezmete zpět do ruky, doberete si do 5 a stejným způsobem jako v prvním kole pak hrajete 2. a 3. kolo. Na konci 3. kola sečtete mezi výsledky, no a máte vítěze. Postavte gigantické monumenty, nezdolné pevnosti, anebo nahromaďte obrovské množství vědomostí. Zanechte se svou civilizací odkaz, který si budou všichni pamatovat ještě dlouho poté, co vaše civilizace zanikne. Tak takhle nějak zní popis hry od jejich tvůrců. Bohužel musím říct, že během hraní jsem tenhle ten pocit nezažil ani jedinkrát. Prostě nebyl tam. A když jsem na začátku hry, úplně před svou první hru, přijímal balíček 18 karet, tak jsem si říkal, je to vůbec možný udělat něco s 18 kartama? Bude ta hra nějakým způsobem fungovat? Bude mě to bavit? A teďkon po zahrání samozřejmě několika her musím říct, že svůj postup musím přehodnotit a ta hra opravdu funguje. Určitě se nedá říct, že by Ve víru věků byla hra tematická. Tady to téma, které vlastně je na tu hru napasovanou, tak můžete zaměnit za jakékoliv jiné další téma. Klidně by se mohlo jednat o hru zasazenou do například nějakého galaktického impéria, nebo naopak zase do doby pravěku, anebo úplně z jiného šálku kávy ta hra by sobě mohla nést třeba obrázky fotbalistů amerického fotbalu. Na druhou stranu, to, co se povedlo autorovi s 18 kartami, tak to klobouk dolů. Ve hře se dá kombit opravdu hodně. Nebudu si to komplikovat a budu sbírat například zelené a oranžové symboly, a získám méně bodů, anebo se budu snažit získat všechny symboly, budu na to mít svou kartu, ale zase se budu celou dobu strachovat, jestli ty symboly nazbírám, jestli mi karty přijdou. Je to opravdu nepřebrané množství možností a každá hra, kterou ve hře budete hrát, bude vcelku jiná. A je to z toho důvodu, že vy víceméně ten balíček těch 18 karet sdílíte se svým protihráčem. To znamená, že pokud na toho svého protihráče někdy vymyslíte nějaké úžasné kombo a tu hru vyhrajete, tak si můžete být skoro 100% jistí, že příští hru už tohle kombo neuděláte. Přiznám se, že jsem si myslel, že tahle ta hra bude vyloženě oddechovka. Ale po zahrání několika partií musím říct, že pekelně dokáže zavařit některé vaše mozkové závity.
Protože v této hře opravdu nebudete vědět, jakým způsobem se máte vydat. Máte se vydat svou cestou vlastní, snažit se nahrát co nejvíce bodů, to znamená nekoukat vůbec na soupeře, anebo naopak, sledovat bedlivě soupeře, snažit se, aby nahrál co nejmín bodů a sem tam někde urvat body na vaší straně? Těžko říct. Pravděpodobně pravda bude někde uprostřed a nemůžete podceňovat ani jednu z těch stran. No a hodnocení na závěr. Hra ve víru věků je výborný filler, který vám nezabere více jak 15 až 20 minut hraní. No a zahrajete ho s kýmkoliv a hlavně kdekoliv. Ke hře vám vlastně stačí o něch 18 karet, no a potom nějaký kousek papíru s tužkou, abyste si mohli zaznamenávat skóre. Což se vlastně dá nahradit kdejakým mobilem. Tahle ta hra má úžasný poměr cena-výkon. Samozřejmě na stranu výkonu. Pokud máte rádi jednoduché hry a nevadí vám, že vám občas dokáží provětrat nějaký ten mozkový závit, tak rozhodně nesáhnete vedle. Mně se tahle ta hra hrozně moc líbí a proto ji dávám palec nahoru. Určitě ji vyzkoušejte, uvidíte sami. No a já se s vámi tímto loučím a těším se zase v nějaké další videorecenze. Takže ahoj!